V čele vedení radnice městského obvodu Ústí nad Labem město usedla po loňských říjnových komunálních volbách nová starostka za ANO 2011 Hana Štrimplová. Během čtyřletého volebního období se chystá provést řadu změn a jednou z hlavních priorit bude čistota centra krajského města. Je to velice tristní, já sama procházím každý den město, takže si mapuju, jaké jsou tam závady, samozřejmě nevyvažené koše, kontejnerové stání, které jsou plný nepořádku a to i mě jako samotného občana velice bolí. Takže určitě se chci zaměřit na důkladnější čištění města, na výměnu mobiliářů odpadních košů, na výšení odpadních košů a na další spolupráci s ostatními subjekty a respektive především s magistrátem a s Vem na častějším čištění města. Lépe udržovaná by měla být také veřejná zeleň, která je nyní ve velmi špatném stavu. Navýšit chce úřad rovněž počet hracích ploch pro větší děti a mládež. Ani centru ústí nad Labem se nevyhýbá problém, který trápí většinu českých měst nedostatek parkování. Samozřejmě jsem se setkala s problémem s parkování v ulicích třeba na Klíši, kde neparkují občané, kteří tam bydlí, mají tam trvalé bydliště, ale jsou tam lidé, kteří tam jezdí pracovat nebo se tam združují jenom krátkodobě přes týden. Dále jsme se ještě chtěli zaměřit samozřejmě na naší problematickou průmyslovou zónu a respektive předlice. V průmyslové zóně se budu snažit pomoc v mých kompetencích a vstupuju do jednání s magistrátem i s firmama, který tam sídlí, aby jsme našli nějaké řešení, aby se ten problém neopakoval. Já jsem nechala navýšit úklid pracovníky, které máme tady ve stavu, respektive z pracovníky veřejných prospěšných prací, kteří nám tam chodí vícekrát v týdnu uklízet, děláme si kontrolu, jeden den je uklízíno, samozřejmě zase za chvilinku je tam nepořádek, kteří jak dělá černá zvěř, tak samozřejmě i ty kamionáci, kteří tam parkují. Takže to bych si chtěla vzít za své, aby třeba byl ten úklid trošku intenzivnější, ale nemůže to být zase na úkor úklidu středu města a sídlišť a samozřejmě zón, kde má většinu svých lidí přece jenom průmyslová zóna, ačkoliv nám přináší nějaký užitek a finance, tak především je priorita úklid centra. Vedení městského obvodu Ústí nad Labem město se chce zaměřit rovněž na sociální oblast a volnočasové aktivity dětí a mládeže. Já se chci zaměřit na jednání třeba s neziskovými organizacemi, co se týče oblasti bezdomovectví. Přece jenom máme zákoutí, kde se nám bezdomovci zdržují, dělají nám nepořádek. Já musím pochválit městskou policii, která nám opravdu se snaží pomoct a bezdomovce vykazuje. Samozřejmě je to i věc trošičku na širší téma, ale vstoupím do jednání s dobrovolnickým centrem a s neziskovkami, aby jsme se na tuto sortu zaměřili. Já jsem osobně měla jednání s panem ředitelem z oblastní charity, který se nám taky velice snaží pomoct. Bezdomovce sami depistáží, vyhledávají, nabízejí jim azyl, ale je tam jeden velký problém, že bezdomovec tu službu může využít pouze v tom případě, že není opilý, což je u této sorty veliký problém. Ale chci se zaměřit, jak tuto otázku řešit. Je to velice neestetické, když přijedete doustí nad Labem a na lavičkách se nám tyto lidi povalují. Já je samozřejmě chápu, nemají kam jít, ale budeme hledat řešení. Další ře řešení, které bych chtěla mít, se tak týká, mohu to nazvat jako spíš nějaké zábavní centrum pro děti. Já jsem vstoupila do jednání s jednou nejmenovanou velkou obchodní společností, s naším obchodním centrem, kde si stěžovali na to, že týnedři a děti se tam schrocují, hrajou si tam na jejich imobiliáři, využívají třeba i mobilní telefony firem, který tam prodávají telefony a mají to vlastně jako takové zábavní centrum. Takže budeme se snažit najít nějaké prostor, kde by jsme udělali takové komunitní centrum, kde by děti v případě, že čekají na autobus, než se dostanou ze školy domů, aby si tam mohli hrát bezplatně, samozřejmě s nějakou dohledovou službou. Radnice Městského obvodu Ústí nad Labem město je otevřená všem občanům a přivítá jakékoliv další podněty k řešení. Samozřejmě přivítám podněty občanů, aby mi psali na můj služební e-mail, co je trápí, co chtějí třeba zlepšit a já se budu snažit samozřejmě to zase dávat dál, aby jsme našli nějaké řešení a všem se tady hezky žilo.